Jižní Súdán je nejmladší země světa. Téměř ihned po získání nezávislosti zde vypukly nové konflikty. Lidé proto žijí mezi strachem, nedostatkem jídla a neustálou nejistotou. Ropa přináší rozpočtu téměř vše, peníze se ale nedostanou do vesnic. Tam chybí spolehlivé silnice, elektřina i lékaři. Střídají se období sucha a silné deště. Úroda kvůli tomu buď schoří, nebo utone. Mnoho rodin závisí na humanitární pomoci. Hodiny pěšky putují k distribučním místům. Na svou řadu čekají pod sluncem. To není legenda ani nadsázka. Je to realita země, jíž je jen něco málo přes 10 let. Pro diváka je důležité pochopit prostou věc. Zde neexistuje rychlé řešení. Problémy se totiž propletly a trvají léta. Jižní Súdán leží ve východní Africe, bez přístupu k moři, mezi Súdánem, Ugandou, Keňou, Etiopií, Středoafrickou republikou a Demokratickou republikou Kongo. Hlavním městem se stala Džuba. Po dlouhých jednáních se jich oddělil od severu a uspořádal referendum. Většina lidí se v něm vyslovila pro nezávislost. Objevila se nová vlajka i vláda, s nimi přišla naděje na normální život. Slabé instituce, stará nepřátelství mezi komunitami a téměř úplná závislost rozpočtu na ropě však rychle ukázaly, že vytvořit fungující systém od nuly je velmi obtížné. Potrvá to mnoho let, národní symboly se objevily, funkční služby a pravidla se tvořily ještě dlouho. Před nezávislostí byl Jižní Súdán dlouho řízen vnějšími silami a rozvíjel se nerovnoměrně. Na jihu se málo stavěly školy, nemocnice a silnice. Mnohá rozhodnutí se přijímala zdaleka, bez ohledu na místní podmínky. Hranice se kreslily pravítkem na mapě, bez ohledu na pastevní cesty a území komunit. Proto byly spory o půdu a vodu běžné. Sever a jih si zvykli na odlišná pravidla a různé systémy vlády. Minulost není omluva, ale důležité vysvětlení. Nové správní orgány se hned potýkaly s nedůvěrou, nedostatkem kvalifikovaných kádrů a konflikty trvajícími desetiletí. Špatné dědictví je dodnes patrné slabou správou a chybějícími jednotnými postupy. Ještě před vznikem Jižního Súdánu na mapě lidé na jihu prožili dlouhé války se severem, zažili mobilizace, útěky z domovů, ztrátu majetku a rozdělené rodiny. Děti vyrůstaly bez školy, dospělí nemohli získat profesi, infrastruktura se rozpadala. Když země získala nezávislost, byla již unavená a chudá. Zbraně však zůstaly v rukou mnoha skupin, procesy usmíření postupovaly pomalu, vzpomínky na násilí byly čerstvé, mechanismy spravedlnosti a obnovy téměř nefungovaly. Na této půdě se nové střety uvnitř země staly otázkou času, nikoli výjimkou. I běžné spory snadno přerostly v násilí kvůli celkové únavě a traumatům. Jižní Súdán má pod zemí hodně ropy, téměř vše ale proudí ropovodem přes sousední Súdán. Příjmy tak závisí na tarifech i politických vztazích. Když se těžba kvůli sporům zastaví, pokladna se vyprázdní. Mzdy se zpozdí a ceny jídla rostou. Peníze se soustředí v hlavním městě a u bezpečnostních složek. Na venkově lidé žijí lovem, chovem a ručním zemědělstvím. Bez silnic, skladů a elektráren se ropa nemění v továrny ani práci. Dokud je rozpočet závislý jen na ropě, každá krize činí život rodin křehčím. I obyčejné zboží jako mýdlo a sůl se stává luxusem, jsou-li cesty zablokovány. Dinkové a Nuerové jsou dva velké národy Jižního Súdánu. Mají podobný životní styl. Chovají dobytek a sezónně se stěhují. Důležitost stáda určuje status rodiny. Historické spory o pastviny, vodu a hranice obcí se mísí s bojem politiků. Ti se spoléhají na své lidi. Když se politici hádají, ve vesnicích ožívají staré křivdy. Konflikty se rychle vymykají kontrole. V mírových dobách komunity obchodují a zakládají rodiny. Bez silných institucí však jakýkoliv incident znovu podnítí násilí. Aby mír přetrval, potřebujeme jednoduchá pravidla přístupu k vodě a půdě. A také fungující místní dohody. Důležití jsou i mediátoři, kteří umí vyjednávat na úrovni vesnice. To je klíčové, než se spor stane velkým problémem.
Po získání nezávislosti Jižního Súdánu boj o kontrolu nad státem často přerůstal v ozbrojené střety. Části armády se štěpily podle loajality. Příměří se podepisovala, ale jejich plnění bylo pomalé. Lidé nevěděli, komu věřit. Politické krize v hlavním městě se ihned projevovaly na bezpečnosti silnic a dodávkách jídla. Konvoje se zastavovaly a trhy se vyprazdňovaly. Každá rezignace, zatčení či spor o posty mohly znamenat zátarasy na silnicích a nové střety v regionech. Civilisté se ocitli mezi armádními konvoji a místními jednotkami. Snažili se jen přežít další kolo bojů o moc. Odtud pochází zvyk zásobovat se obilím a neriskovat cesty. Klima Jižního Súdánu je nepředvídatelné. Jedno období přináší sucho, druhé povodně. Pole pak ztrácejí úrodu. Když se voda rozlije na kilometry, vesnice jsou odříznuty. Dobytek hyne a obilí plesniví. Když nepřijdou deště, půda praská. Úroda usychá. Špatné cesty brání dovozu mouky i oleje. Ceny rostou. Rodiny omezují jídlo a jedí listy či divoké kořínky. Misie dovážejí obiloviny i léky. Dostat se do bažin a zatopených oblastí je však těžké. Tak se dočasná krize mění v trvalou realitu. Přežití závisí na pár pytlích obilí. Shromáždit zásoby na sezónu je téměř nemožné. Vše se spotřebuje hned. Většina lidí v Jižním Súdánu žije na vesnicích. Domy jsou hliněné chatrče pod slámou. Voda je z potoka či mělké jámy. Světlo dává oheň. Ženy vaří na otevřeném ohni. Pro dřevo chodí stále dál. Muži pasou krávy. Mění mléko za obilí. K nejbližší klinice je to mnoho hodin. Když dítě onemocní, nesou ho na rukou. V období dešťů se cesty mění v bláto. I cesta pro sůl je zkouška. Ve škole sedí často 100 žáků na podlaze. Učitel má jeden sešit pro celou třídu. Komunitní vzájemná pomoc není tradice. Je to denní nutnost. Každá porucha studny znamená den bez vody pro celou vesnici. Když v Jižním Súdánu začne konflikt, školy se zavřou, učitelé odejdou, učebnice zmizí. Děti měsíce žijí v táborech, kde jsou stany, voda a prostá kaše, ale chybí kvalitní výuka. Teenageři jsou snadno naverbováni do místních oddílů s příslibem jídla a ochrany. Poté i po odzbrojení nevědí, kam jít, mají málo dovedností, není práce. Dívky opouštějí školu kvůli časným sňatkům a péči o mladší sourozence. Pokud dětem nevrátíme školy a jednoduchá povolání jako tesař, mechanik, sestra či agronom, země riskuje. Zůstane bez lidí, kteří by opravovali silnice a otevírali malé kliniky. Hodiny pod stromem jsou lepší než nic, ale to je málo pro budoucnost. Téměř veškerá měna Jižního Súdánu pochází z prodeje ropy, která teče severním potrubím do přístavu u Rudého moře. Jakákoliv havárie, politický spor či válka sousedů hned snižuje příjmy. Země nemá téměř žádné zpracovatelské kapacity ani přístup k moři. Logistika je proto drahá a závislá. Zemědělství by zemi uživilo, chybí však sklady, semena, čerpadla a ochrana polí proti povodním. Trhy existují, ale silnice jsou špatné. Nákladní auto tam může uvíznout na dny. Bez alternativních příjmů se pokles cen ropy ihned projeví na rozpočtu každé rodiny. K udržitelnosti jsou potřeba místní mlýny, sklady a oprava mostů, nejen sliby. V Jižním Súdánu působí mise OSN a mnoho humanitárních skupin. Doprovází konvoje s jídlem, střeží tábory. Pomáhají oddělovat strany ve vypjatých oblastech. Lékaři očkují a léčí malárii. Léků je ale často málo a odlehlé oblasti pomoc nedostanou. Jižní Súdán je velmi závislý na humanitární podpoře. Když financování klesne, výdejny jídla se zavřou. Lidé pak zůstávají bez obilí a oleje. K prolomení tohoto kruhu jsou potřeba místní projekty. Také silnice a poctivé vyúčtování pomoci, nejen rozdávání pytlů. A navíc bezpečnost pro pracovníky. Jinak se nikdo nedostane do vesnic. Hlavní město Jižního Súdánu se liší od vesnice. Je zde asfalt, mobilní signál, trh a instituce. Elektřina je však nestabilní, benzín drahý. Ceny potravin skáčou po každé zprávě o konfliktu.
V Jubě žije mnoho lidí z vesnic, uprchlíků i pracovníků mezinárodních organizací. Vedle nových staveb jsou čtvrti provizorních staveb. Rodiny zde žijí natěsno bez kanalizace. Město nabízí práci v obchodu a službách. Bez stability ale investoři nespěchají s otevíráním provozoven. Pro mnohé je Džuba šancí. Tato šance však závisí na míru, otevřených cestách a dostupném bydlení. Když jsou cesty zavřené, město se rychle dusí nedostatkem. Ženy v Jižním Súdánu se starají o vodu, vaření, děti a sběr dřeva. Přitom zřídka získají vzdělání. Školy nejsou všude. Kde jsou, chybí učitelé, sešity i lavice. Zdravotní střediska fungují bez elektřiny a lednic. Vakcíny se tak rychle kazí. Nejčastější problémy jsou malárie, průjem a komplikace při porodu. Mýdlo, čistá voda a moskytiéry zachraňují životy. Musí se ale pravidelně dovážet. Pokud do každé oblasti přijdou porodní asistentky, sestry a základní léky, úmrtí ubude už v nejbližších sezónách. Podpora vzdělávání žen přímo snižuje dětskou úmrtnost. Jde o ověřený fakt. Když v Jižním Súdánu vypuknou boje nebo přijde povodeň, lidé utíkají do sousedních zemí, do Ugandy, Súdánu, Etiopie, Keni. Tábory poskytují střechu a jídlo, ale je tam těsno, málo práce a škol. Ti, kdo zůstávají v zemi, se skrývají na ostrůvcích mezi močály nebo se přesouvají do bezpečnějších oblastí. Sousedé pomáhají, ale jejich zdroje jsou omezené. Uzavřená hranice nebo nová válka poblíž okamžitě zhoršují situaci uprchlíků. Návrat domů je nebezpečný, pokud tam není škola, lékař a alespoň minimální bezpečí. Mnoho rodin proto žije roky v nejistém očekávání. Děti v táborech dospívají, aniž by zahájili řádné vzdělávání. Cesta k normálnímu životu Jižního Súdánu je jasná, ale obtížná. Je nutné plnit mírové dohody. Sjednotit ozbrojené složky pod jedním velením. Otevřít cesty a zajistit fungování soudů. Zavést jednoduchá pravidla přístupu k půdě a vodě. Potřebné jsou transparentní příjmy z ropy. Dále místní projekty pro rýži a proso. Oprava hrází a ochrana polí před záplavami. Čím více dětí se vrátí do škol a získá jednoduché profese, tím méně jich skončí v oddílech. Mírové dohody byly již mnohokrát porušeny. Lidé jsou proto opatrní a nevěří jen slibům. Jde o dlouhý proces bez rychlých vítězství. Jiná cesta však neexistuje. Pokud vás to zajímalo, přihlaste se k odběru. Neuniknou vám tak nové díly. U nás je vše stručné a k věci.